Tak dobrý den, já vás zdravím. Já jsem si vytáhl tu nejkratší sirku, takže dneska budu povídat o ekodesignu já. Je nutno zmínit, že náš tým se skládá hned z několika členů, z několika institucí. Já mám na starost převážně ekodesign, kolega Jan Pešta, který sedí v publiku, má na starosti převážně LCA, Ivana Harasimčuk má na starosti benchmarking a potom máme kolegu, se kterým nejvíce spolupracujeme za instituci v Brně, za VUT, tak ten má na starosti extruzní zkoušky a analýzu spotřebních košů, co se týče odpadů a polymerů. Takže ne všem tématům, který tam mám, budu stoprocentně rozumět, ale pokusím se vám předat ty informace co nejsrozumitelněji a aby vám to dalo co nejvíc. My jsme pořádali asi 2 týdny zpátky workshop životní cyklus obalů v hustopečích, který byl jedním z výstupů našeho výzkumu, který jsme museli splnit, a tam jsme se pokusili vyvolat vlastně nějakou diskuzi a vyzkoušet si všechna ta zjištění, na které jsme přišli v praxi. Měli jsme tam účastníky, kteří byli právě jak ze sféry odpadářů, tak jsme tam měli pár zástupců obalářů, měli jsme tam tuším člověka, který zastupoval legislativní složku, a snažili jsme se tam mezi nimi vyvolat takovou diskuzi, jak ty obaly navrhovat a jestli ten ekodesign je tím správným řešením, a to vám pak na konci ukážu, k čemu třeba všemu dospěli. Tak a teď vlastně, co je to dobrý design? Dobrý design je takový, který je odpovědný, a odpovědný design je ten, který musí splňovat tyhle ty 3 základní aspekty. Že první otázku, kterou bychom si měli položit, je, jestli vůbec takový produkt potřebujeme, jestli ten obal je potřeba, protože pokud je to například, co jsem viděl v bizarních obalech od Zero Wasters, tak byla brambora zabalená v igelitu, jedna jediná brambora, která už má svoji vlastní slupku, tak to asi není ten obal, který by nám přinesl tu hodnotu a nemá cenu ho vůbec vyrábět. Dalším z důležitých aspektů je proveditelnost, protože občas můžeme přijít se skvělým nápadem, který ale se vůbec nestýká s realitou a není možné ho za současného technologického poznání vůbec jako vyrobit, nebo případně to není ekonomicky vůbec rentabilní. A další věc, která s tím souvisí třeba s tou ekonomickou složkou, je udržitelnost, a tady si musíme položit otázku, jestli jsme schopen to dělat dlouhodobě, a to právě jak z hlediska environmentálního, tak ekologického, tak sociálního. A jak k tomu přistoupit vlastně, aby jsme tyhle všechny aspekty zanesli do toho návrhu, do toho produktu? Tak dobrým přístupem je metoda design thinking, kde máte double diamond model, ve kterém vy na začátku máte nějaký problém a na konci byste měli dosáhnout řešení. A pokládáte si v těch diamantech, v těch 2 složkách, 2 základní otázky. První je teda co a druhá jak. A v té fázi, kdy vlastně se ptáte na to co a máte ten problém, tak vy na začátku začínáte a nemáte o tom daném problému tolika takový povědomí. Takže vlastně začínáte dělat rešerši, zjišťujete, jaká je konkurence, jaké jsou materiály, ze kterých můžete vyrábět, jakým způsobem řešil ten problém někdo jiný, a pořád máte pocit, že vám ten problém narůstá, že se zvětšuje, že je vlastně mnohem komplexnější, a máte nakonec pocit, že tomu rozumíte méně než na začátku, protože jste přehlceni informacemi. A v určitou chvíli, kdy už máte dostatek těchto informací, tak musíte ten proces zkoumání zastavit, protože jinak byste se nikdy nikam nedostali a furt byste jenom zjišťovali. A v tu chvíli musí přijít nějaký směr, že se rozhodnete pro pár konceptů, které chcete aplikovat a vyzkoušet, a začínáte je testovat a konzultovat s výrobci, se spotřebiteli, s odpadáři, a hledáte, kde jsou ty nejpalčivější problémy a naopak, jaké jsou výhody. V tu chvíli, kdy máte nějaký vlastně koncept, ten je v tom prostředku, tak začínáte hledat možnosti, jakým způsobem tento koncept uvést do praxe, jak ho realizovat. V tuto chvíli právě přichází zapojení nějakých cílových skupin,
skupin, těch výrobních podniků a zase se vám jako zvedají ty možnosti, kde všude to můžete vyrábět. Zjistujete, že těch alternací je mnoho a hledáte vlastně, kde to budou nejlevnější, kde mají třeba lepší energetický mix, aby jsme neměli tak velký dopad na životní prostředí. A vlastně zase zjišťujete, že některý výrobci vám můžou poskytnout EPD, což je Environmental Product Declaration, který vám vlastně deklaruje, jakou stopu na životní prostředí, jaký dopad má ten jejich daný produkt. A akorát, že vy máte tu hodnotu a druhý výrobce třeba tu hodnotu nemá, a tak si říkáte, jako, co je vlastně lepší zvolit, protože je lepší zvolit někoho, kdo to má vyčíslen, ale máme ho na druhé straně planety, dovážíte třeba z Číny, anebo máme lokálního výrobce, který to EPD bohužel zatím ještě nemá, a pak jako už začínáte zase kalkulovat s tím, co vám oni jenom řeknou a nejste si 100% jistý. Potom přejdete do teda vývoje a testování, kdy už se dostáváte k nějakému tomu finálnímu produktu a výsledkem může být třeba kelímek na jogurt. A vlastně z hlediska toho ekodesignu je důležitý zapojovat metodu LCA, což je posuzování životního cyklu, a koukat, což je trošku změna, protože legislativně byl ekodesign vždycky vnímán jako něco, co se týká převážně elektrospotřebičů a zajímá se hlavně o fázi use, toho využití, a snažil se zmírnit vlastně energetickou spotřebu těch spotřebičů. Takhle se jako to vnímá převážně legislativa, ale za nás z hlediska ekodesignu je třeba vnímat celý ten životní cyklus, protože se udává, že ze 70% může designer ovlivnit to, jaké bude mít ten produkt vlastně dopady ve fázi návrhu, tím, jaké volí materiály, jak je volí technologie, vlastně může určit právě to, jestli se to bude vyrábět, jestli se bude užívat ten produkt opakovaně, nebo bude na jedno použití, a měl by se vlastně zabývat i tím, jakým způsobem potom ten produkt bude odstraněn. Protože to je vlastně věc, která se donedávna taky v návrzích tolika neřešila. Spolupracujeme s různými designéry na UMPRUM, máme přednášky na ČVUT a vlastně ta informace o tom, že by měli se zabývat i tím, jak bude ten produkt odstraněn, pro ně není úplně zaběhla, nezabývají se tím. Další věc, která je takový palčivý téma, co je potřeba dělat, aby jsme vůbec mohli takový produkt analyzovat a nějakým způsobem se zlepšit, je inventarizace, ve které taky, co máme zkušenosti z praxe, tak hodně vlastně ty designéři a výrobci pokulhávají a vlastně často ani nevěděli, co všechno, jaká všechna data mají sbírat. Takže se jim snažíme s tímhle pomáhat a říkat jim, jaké všechny data jsou potřeba, jaké toky sbírat, jak je měřit, a že to právě není jenom o materiálovém pasu, který brzy stoupí v platnost, a je to o tom, že byste měli mít transparentně prokázáno, odkud jaký materiál pochází a jaké množství ho tam je. Ale je to právě i o energetických tocích, o dopravě a o odpadech z výroby. Tyhle všechny toky musíte vymonitorovat, abyste mohli udělat to, použít tu metodu posuzování životního cyklu a dopátrat se k nějakému výsledku. Trošku problematická je právě fáze use a end of life, což je tedy to odstranění a použití, kde vy můžete jako designer ovlivnit nebo jakoby navrhnout, jak se s tím produktem má zacházet a jak by se měl odstranit. Můžete například toho spotřebitele motivovat tím, já často rád uvádím lipánek, že to máte kompozitní obal, máte, že jo, tam ten plastový kelímek, máte kolem nějaký ten papírový blister a nahoře máte ten hliníkový, co odtrháváte to víčko. A oni se snaží motivovat toho spotřebitele tím, že dávají pod ten papírový blister dávají nějakou samolepku, aby vy jste vlastně byli motivováni odtrhnout ten papír, sebrat si tu samolepku, které to dítě pravděpodobně sbírá, a pak rozstřídit ty jednotlivé složky. Ale samozřejmě vy to můžete takhle jenom předurčit, ale nemůžete si být jistí tím, že oni to udělají, takže je potom dobrý napočítat vlastně všechny tři scénáře toho konce životního cyklu, což my právě děláme, třeba z jaké míry to končí na skládce, z jaké to skončí ve spalovně a z jaké je to recyklováno.
S tím souvisí právě i následně, když tyhle ty data všechny pozbíráte, tak i LCA je vlastně nějaký nástroj, který může sloužit k benchmarkování, kdy si vyjádříte environmentální stopu produktů a následně chcete poměřovat. Tohle je benchmarkingem se zabývá u nás právě kolegyně Ivana, takže ta by vám k tomu určitě byla schopná říct víc, ale obecně se benchmarking užívá pro srovnání buď to interně nebo externě, kdy interně zkoumáte svoje vlastní postupy, procesy a můžete buď to se vlastně porovnávat mezi odděleními, anebo historicky s tím, co už jste předtím vytvořili a hledat právě ty hotspoty, kde byste se mohli zlepšit. Případně máme externí benchmarking, kde už se právě porovnáváte s konkurencí a s ostatními na trhu. Ty benchmarkingy, tady jsou nějaký příklady, že nemusí být právě jenom cenový, na který jsme často zvyklí, že máme nějaké srovnávače cen, ale dále určitě znáte energetický benchmarking, kde máme nějaké energetické třídy, které se právě týkají těch elektrospotřebičů, ale máme i benchmarking bezpečnostní a taky ve stavebnictví, který právě třeba SB Tool je český nástroj na srovnání kvality budov, který právě nekouká už jenom na environmentální složku, ale i třeba na sociální, ekonomickou a na dostupnost škol, nemocnic a tak dále v okolí. A dále máme právě environmentální benchmarking, do kterého by mohl spadat i LCA, a mezi nejvýznamnější tam patří Recyklas, který zkoumá recyklovatelnost obalů. Hlavní výhody můžeme zmínit právě, že může vést k inovaci, k ušetření nákladů a tak dále. Ve chvíli, kdy chcete ten benchmarking zahájit, tak to má podobné parametry, jako když chcete dělat metodu LCA. Nejprve si musíte definovat, co vlastně chcete porovnávat a jaký bude ten jeho účel. V tu chvíli musíte vlastně začít sbírat data, stejně jako sbíráte data právě ty materiálové a energetické toky, tak tady sbíráte historická data například a právě můžete hledat i ty výrobní data a následně vlastně nějakým způsobem analyzujete a adaptujete a ten cyklus můžete jít furt dokola, dokud nedojdete právě k tomu touženému řešení. A kam tímhle s tím mířím? My jsme navrhli v rámci našeho výzkumu databázi, která právě porovnává jednotlivé obaly mezi sebou, je to nějaká forma benchmarkingu na základě dané funkce, protože nikdy nemůžete porovnávat věci, které mají rozdílnou funkci, proto tahle databáze vám na začátku nabídne takovýho průvodce, ve kterém vy si zvolíte funkční jednotku toho obalu, což může být právě třeba primární materiál, pakže balená vlastně ta věc je tekutá, máte tedy ten obal hermeticky uzavřen, aby byl nepropustný a objem je menší než půl litru. V tu chvíli vám vyběhne nějaká série obalů, do kterých byste mohli takový produkt balit. Můžeme si představit, že jste hledali obal na zabalení půl litru piva a vyběhnou vám tyto produkty. Může být trošku divný balit pivo do kyblíku, ale vlastně ty vlastnosti splňuje a může vám to pomoct najít to řešení, který není třeba úplně typický a porovnávat mezi sebou ten jejich dopad a recyklovatelnost. Potom takhle nějak vypadají potom materiálové karty, kde právě se zabýváme jak recyklovatelností, kde vlastně vycházíme z recyklásu a z extruzních zkoušek, které nám dodávají z VUT Brno. Zároveň tam můžete vidět nějaký environmentální dopad toho produktu a teď nově tam přidáváme právě ty tři konce životního cyklu, což je tedy ta spalovna, recyklace a skládka, protože ta fáze vlastně cradle to gate je vždycky stejná a potom se vám liší podle toho, kde skončí, takže vlastně i ten uživatel té databáze se může kouknout, jaký je rozdíl v tom, kde to skončí, jak velký dopad udělá to, jakým způsobem se rozhodnu, jestli to budu recyklovat, nebo to vyhodím v lese, nebo co s tím udělám. Tady jenom ještě, jak jsme postupovali při výběru těch produktů, těch obalů, tak to právě kolegové z VUT analyzovali spotřební koš, vytipovali nejčastěji se vyskytující obaly, které následně podrobovali extruzním zkouškám, kde zkoušeli, jak se dají recyklovat a kolikrát, takže ten proces opakovali a zkoumali, jak ten materiál degraduje.
a vlastně dodávali nám materiálové data, protože ty jednotlivé obaly podrobili kompletní analýze, takže nám dodali data, kolik, jaká součást váží a z jakých materiálů jsou. My jsme pak tak dostali takovouhle tabulku a na základě té jsme modelovali právě ten jejich životní cyklus, posuzovali a zkoumali jejich dopady, které jsou pak zanesené v databázi. A tady jenom ještě, jak jsem zmiňoval ten životní cyklus obalů, tak tady byl harmonogram toho workshopu, kde jsem vám se to tady ve zkratce pokusil všechno ukázat a říct, kde jsme si prošli právě od ekodesignu, nějakým zabýváním se vlastně překážek během jejich zpracování, tak přes tu databázi, LCA analýzy, ale i příklady z praxe, kde potom jsme měli zástupce obalářů, který ukazovali inovované obaly a na závěr jsme potom v té druhé polovině odpolední právě interaktivně navrhovali společně s těmi účastníky workshopu a výstupem pak byly, ono to nebude asi tak čitelné, vlastně každý dostal nějakou funkční jednotku, pro kterou měl navrhnout obal a zajímali se, v jaké fázi životního cyklu s tím bude největší problém. Balili jsme tuším rajčata, borůvky a okurky. A vlastně bylo tam zajímavé, že někteří došli k tomu, že by bylo nejlepší takové borůvky vůbec neprodávat, protože si je můžeme každý sám nazbírat v lese do nějakého svého rendlíku a nevidí důvod v tom, proč by měly být v obchodě. A to je takhle, mám poslední minutu, jenom zopakování, že databázi můžete najít na nvysearch.com, která momentálně běží, ale data máme převážně v Excelu, musíme je tam nahrát, máme trošku problémy s IT sférou, ale snad je brzy vyřešíme. A jenom zopakování, že ten ekodesign je o tom, abyste neustále navrhovali, analyzovali, optimalizovali a furt dokola to opakovali, dokud nedojdete řešení, které je po všech stránkách správné. To je za mě všechno. Děkuji. Moc děkuju a je tady dotaz od uživatele Lipánku. Dotaz k Lipánku, není možné, že výrobce vkládá pod obal samolepky pro to, aby se produkt lépe prodal? No, tak to určitě možné je, protože děti na to asi slyší, ale věřím tomu a doufám v to, že je to převážně kvůli tomu, aby ten obal separovali. Teda. Že to bude asi obojí. Tak. Pak je otázka, nakolik zvýší dopad třeba ta samolepka toho. Tak, což v podstatě je chytrý marketing, že jo? Tak, cílí na všechny strany. Tady jde environmentálním směrem. Tak jo. Tak jo, děkuji. Taky děkuju.